Tak schválně. OK, já mám pocit, že tady je zásadní, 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 zásadní nedorozumění toho, o čem se tady bavíme, když já mluvím o, těm, o tom terorismu a tak dále a zkusím to vysvětlit znovu. Teďka to tady lidi zažili, ale zažijou to znovu. Takže tady není diskuze o tom, zda existuje rozdíl mezi civilním nebo vojenským cílem. Všichni se shodneme na tom, že existuje rozdíl mezi civilním a vojenským cílem. Všichni se shodneme na tom, že prostě tady najdeme si nějaký izraelský paráček, Jo, takže tady máme, všichni se shodneme na tom, že je něco jiného. Jo. Když tady pravděpodobně je nějaký barák, jo, tady je prostě nějaký barák, pravděpodobně izraelský, a když tam někdo naběhne s AKčkem, tady jsou civilisti a vystřílí ten, ten, barák, prostě zemře tam, zemře tam pět lidí jo, a zdrhne, zdrhne prostě o tamtať. Versus, když prostě tady budeme mít nějaký barák, jo, tady je prostě teroristická buňka, tady je prostě nějaký terorista, který tam má mapu a plánuje teroristické útoky a následně tady dopadne bomba Bomba, jo, a ta zabije, prostě ta zničí celý ten barák s tím teroristou. Jo, shodneme se na tom, že vidíme rozdíl mezi těma těma dvěma věcma. Myslím si, že nikdo Jo, jako nebude, nebude vidět tady v tomhle, jako, že, že, tam bude říkat, já nevidím rozdíl. Ne, jako, my se shodneme na tom, že vidíme, vidíme rozdíl mezi tím, kdy tady máme totálně civilní cíl, je prostě někdo tam, já jsem ho ztratil samozřejmě, že tam máme totálně civilní cíl, kde prostě jsou jenom civilisti a naběhl tam někdo a zabil tyhle ty civilisty, versus to, když je tam něco, co by se dalo označit jako legitimní vojenský cíl, prostě místo, kde se pládou teroristické útoky a vy to místo. Ovšem, a teďka jdeme, jdeme, na to, když jsem, co jsem se tady snažil vysvětlit, pro toho, když tady já teďka, jo, tady máme zase další izraelský nějaký barák, jo, když já budu tady soused, když já tady budu soused, prostě stát, stát vedle toho a najednou uvidím člověka, který tam naběhne a vystří, vystřílí ty lidi v tom baráku, jo, tak já pravděpodobně budu tak nějak jako i na toho člověka, co tam vystřílil ty lidi a budu obvinovat pravděpodobně celý, celý Hamas a tak dále, což je absolutně v pořádku, myslím si, že dává perfektně smysl, že to budu obvinovat a tak dále. Jsou to lidi, co jsem znal, ještě to jo, někdo zabil ty civily a tak dále. No ovšem následně, to samý může platit opačně tím stylem, že prostě tady máme, tady máme člověka, tady máme našeho pekaře, prostě, který, který to jsme my, jo, my jsme tato ten pekař, který bydlí tady v tomhle baráku a prodáváme housky tady, tady do toho baráku, kde prostě, ano, je nějaký ten terorista s tou mapou a kolem sebe má dalších prostě 10 sousedů, který tam jsou. A následně přiletí ta bomba, která prostě vyletěla, vyletěla z F-35, a spadla ten na to místo a zabila prostě 11 lidí, Jo, tam jeden z těch lidí, což byl ten legitimní cíl, byl ten terorista, co tam seděl s tou mapou a plánoval ty teroristické útoky, ale těch dalších deset lidí, jo, který zemřelo, to byli civilisti hold, který tam byli. Prostě stane se, Trump dá. A teďka jde o to, že z našeho hlediska člověka, co tady žije a prodává ty blbý housky, jo, nebude moc velký rozdíl, Tady tahle ta situace oproti té situaci, kde někdo naběhlo AKčkem do toho a zničil ty civilisty. Takže ano, já jako člověk zase tady žijící perfektně vidím, jaký je rozdíl mezi těma těma dvěma věcma. Já to perfektně vidím, ten rozdíl, protože to jedno byl vyloženě cíl civilisti a to druhý byl legitimní vojenský cíl z našeho hlediska. Ale z hlediska toho člověka, co tam žije, co tam prostě bude existovat, to, co tam bude prohrávat ty housky, tak ten člověk to bude vnímat v podstatě stejně jako neřekne si, a to je v pohodě, protože tam byl ten jeden člověk s tím AKčkem, tak je to v klidu a můžeme to nechat bejt, protože tak to prostě se stává, je to vojenský cíl, hold, občas zamřou civilisti během vojenského cíla a tak. Ne, já to uvidím, Izrael jsou zmrdi, zabili mi mýho kámoše, který byl mezi, mezi, těma ostatníma. Jo, takže zase, to není, to není o tom, to není v žádný případě o tom, že já ten rozdíl nevnímám. Já jenom chápu, proč to jiní lidi, který hlavně, který ty žijou na tom místě, to tak vnímat nebudou. Další věc, a to byla ta další věc, je ohledně, ohledně uh, ukrajinský rakety a ohledně, ohledně sestřelování. Protože to je zajímavý, přesně zajímavá ta otázka. Řekněme, že jsme teďka civil žijící žijící uh, tady na Ukrajině. Jo? Takže my jsme civil žijící na Ukrajině. Máme tady nějaký hezký baráček, jo? a žijeme si tady. No a najednou z ničeho nic, ruské síly vypálí prostě, vypálí uh, nějakou střelu. Jo, vypálí nějakou střelu. A v krivém ryhu se aktivuje prostě S-300, S vypálí raketu, vypálí raketu proti tomu cíli, ale ta S-300, protože je to kvalitní ruská technika, selže. A selže tím způsobem, že to narve totálně přímo do baráku našich sousedů. Jo, a zabije to prostě pět lidí, deset lidí, protože tam zrovna měli oslavu. Takže ukrajinské síly, jo, Ukrajinská raketa zničila ukrajinský civilisty, zabila ukrajinský civilisty. Jo, a teďka tady jde o to, že ta ukrajinská raketa vyletěla na to, aby zničila Vojenský cíl legitimní, ale došlo tady tím letím způsobem k nehodě. A teďka, já jsem, já jsem v podstatě říkal, že, že když vezmeme, uh, jestli, jak by se k tomu zachoval teda ten ukrajinský civilista, jako v tomhle případě, no v první řadě, že my můžeme říct, že ta nehoda, že když, když to zabilo těch deset civilistů v té Palestině, jako zabilo to aby se zabil ten jeden člověk, tak to byla taky nehoda, že to zabilo těch deset lidí. Jo, jako to byla taky nehoda, že ten úmysl nebyl zabít těch deset civilistů. Na rozdíl od toho teroristického útoku, kde ten úmysl byl zabít ty civilisty v tom baráku, tady v tomhle tom případě to byla nehoda. K tomu nemělo dojít. To bylo něco, co jsme nechtěli. My jsme nechtěli tohleto udělat, jo, ale. Teďka v tom případě ten člověk, který žije na té Ukrajině, by to měl vidět podobně, že jo, jako, jak jsem říkal, ten, na, ten náš nasraný pekař. Ten nasraný pekař by to přece viděl, no to je, mě nezajímá, že je to nehoda, mě nezajímá, že, že jste nechtěli zabít těch deset civilistů, vy se zdabili těch deset civilistů a to je to, na čem mi záleží. Ale tady bych argumentoval, že ten ukrajinský civilista by tohleto nevnímal tímhletím způsobem, protože ten ukrajinský civilista by si byl přesně vědom všech těch dalších věcí. A ta jedna z těch důležitých věcí by byla ta, že když Kdyby nikdy nevypálili tu blbou raketu, že Z toho, z toho, uh, z, z té ruská raketa, kdyby nikdy nebyla vypálená, tak by nedošlo k tomu, že by byla aktivovaná ta protiletadlová obrana, to znamená, že by nikdy nedošlo k té nehodě. A vy tady samozřejmě můžete říct, a myslím si, že zcela legitimně můžete říct, že to samý by si měl následně uvědomovat ten civil teda v, tom, v té Palestině, že a měl by si říct jako OK, dobře, tady k tomu tomu došlo jenom kvůli tomu, k té nehodě, že zemřelo to x civilistů, došlo jenom kvůli tomu, že někdo jiný šel do toho a vystřílel ten, vystřílel ten barák. Kdyby nikdy nevystřílel ten barák, tak by nedošlo k tomu tomu a z toho důvodu bych měl obvinovat ten Hamas a neměl bych za to obvinovat Izrael. Ano, tak by to v ideálním případě mělo být. Třeba z mýho hlediska já, to, já z toho obvinuju ten Hamás. Jako mně, přijde, že je fér obvinovat z toho ten Hamás jako v tomhle ohledu. Ale jako ten, ten rozdíl si myslím, že je, že je, to, že ta situace je tam jednak tolik vyhrocená, ale jakož to zase není to, není to, že by omylem bylo něco zasáhnutý a tak, že v podstatě není možný to tak vnímat pro toho civila. Ne, protože, te, ne protože uh, jak to říct, myslím si, že to není možné pro toho člověka vnímat, protože přesně nemá tuhle tu perspektivu. Jo, jakože ta perspektiva, která je tady mnohem lépe daná v tom informačním prostoru, který je prostě lepší jako na Ukrajině versus tom jako propagandistickým prostoru toho Hamásu. Jako takže kdyby tam nežil v tu dobu, kdyby prostě neměl tady tyhle, tyhle věci a tak, tak by to možná tak mohl vnímat, ale myslím si, že to tak vnímat nebude. Jo a chápu, že to tak vnímat nebude. To neznamená, že souhlasím s jeho pozicí, ale rozumím proč proč nemá tu v tu chvíli, a to bude znít možná jako stupně a proč má tu kapacitu takhle vnímat. Protože už to bude vnímat jenom tím způsobem, že došlo k útoku a to, že už je to tak jako odvázaný od těch reálí všeho ostatního, protože už ty jednotlivé strany se neustále jako z toho, kdo začal a kdo, že to je odveta za odvetu za odvetu za odvetu, že není v podstatě jako taky jednoduchý ukázat vlastně, kde je ten, jako zase pro toho civilistu, kde je ten problém. Že? Když to ten civilista na té Ukrajině může skutečně říct, no jako do prdele, kdyby nenaběhli od začátku, tak by se tohleto nikdy nestalo. Takže, takže, tady si myslím, že je ten rozdíl, proč tady tohleto, tady tohleto se dá vnímat jinak a proč bych to řekl, že, že ty civilisti budou mít mnohem těžší vnímat to v tom, z toho našeho hlediska, kde můžeme obvinovat že jo, Hamas, tak proč ty civilisti budou mít mnohem větší problém obvinovat z toho Hamas a ne obvinovat z toho Izrael. Jo, a myslím si, že přesně kdybych já tam vyrostl, tak bych obvinoval z toho Izrael. Jo. jo, stejný způsob, jak kdybych vyrostl někde jinde, bych se ho zase obvinoval někoho jiného. Prostě jenom na základě toho, že prostě jakmile jste tam, tak už ta, ta vaše zkušenost vás ohne. Když to já mám ten benefit toho, že tyhle ty věci vidím pěkně ze zhora a můžu to analyzovat krásně ze zhora a můžu si říct velice jednoduše, no já, já si myslím, že ta, že ta vina je na Hamásu. Jo, ale tenhle ten benefit nema, nemají ty lidi, co jsou na tom místě. Takže tak.